Ponížený služebník, pane hrabě. Už tě hledám, šmule. No, pan hrabě se vyšňořil na svatbu, co je rek. Každá princezna by se mohla zamilovat do tak krásného, velkomožného a bohatého pána Nešku Kaťuška Dvořa. Nežvaň. Ve dvorci už je všechno na nohách. Hosti svatební se sjížďají ze všech stran. Už myslím, čekají na pana ženicha. A tak já vinčuju šťastnou cestu. Pan hrabě na šmula nezapomíná. Šmule, potřebuju dnes 100 rýnských, hned. Pane hrabě, já potřebuju dnes 1000 rýnských, hned. A já potřebuju 10 000 rýnských. A já potřebuju 100 000 rýnských. A hned. Od tebe potřebuju, rozumíš? Ajajajaj, nerozumím. Pane hrabě, už jsem vám dal poslední groš. Už to dělá 800 rýnských. Šmule je žebrá. Prosím tě, Žide, snad se nebojíš o peníze. Aj, pane hrabě, Sára povídala, pan hrabě Rákočí je velký pán. On ti rád dá úpis, že je ti dlužen 1000 rýnských. Žide, ty šidíš. Velkomožný pán dostane s nevěstou moc peněz. Dvořák ze dvorce je jediný svobodník v našem chotáru. Má dvůr jak kníže a jedinou dcerušku Kaťušku. A tu dostane dnes urozený pan hrabě Rákoč. Tak to jsem, dej to sem. tak. Už hraju na dolním konci. Pan hrabě už šel do dvora. No proč? Ve dvorci už je hoj. Už spěchám. Svatebníci už jsou, myslím, pohromadě. Ale beze mě to neodpravím. Kde pak? Beze mě nic. Kašubo, vy prý jste byl už družbu na svatbě v Káni Galilejské. Ale kde? Tam Kašuba nešel, protože tam prý neměli vína. Kašubo, tož jaké panství to má ten hrabě Rákoči? Vy to musíte vědět. No, jedni povídají, že nemá, co by se za necht vlezlo. A druzí povídají, že prý má kdesi za Moravu nové zámky. No ale magnáš bude. Já jsem ho vezl nehdá do Uher a přijeda do staré Turé, ani se neptá člověče, co jsou ti dlužen. Sáhnul do měšca a tu máš 5 tolarů. Tož, co je takovému? A vidíte, a Kaťuša ho přece nechce. Jaké je to svatební veselí, když nevěsta k oltářu skrápí smrt. Oh, ale ženský pláč, to je apríl. Někdy se blízká, ale to je jenom pěkné počasí. Kde je nevěsta? Mně se zdá, že odběhla na Krchov. Cože? Pospěšme si do kostela. Aby si mě radši pámbu vzal. Já tě budu na rukou nosit, Katuško. Moja milá Katuško,
My sedláci říkáváme, stromek roste ke kolku a děvčica v pacholku. Však už si navdáj, pan falář už čeká přistrojený v sakristii. Ctný a poctivý pane ženichu, nežli do kostela vejdeme, u nás taký obyčej, že se ženich rodičům poděkuje za nevěstu. Ale nač ty hlouposti, já to neumím. Naši předkové to dělávali, to nejsou hlouposti. Já vám budu předříkávat. Děkuju vám za vašu dceru a že jste ju poctivě vychovali a do mých rukou odevzdali. Ten jeden má metál. Pro boha. Ale na mou hříšnou dušu, to je Jan Horný. Ta moje děvčica bude mít radost. Janíčku, můj syn, můj syn. Ano, já jsem to, maminko moja. Vítaj. A co se to děje? Katuščina svatba. Katuščina? Jenom se vdávej. Pánem Bohem, Katuško milá. Netrapí, ona nezapomněla. Nezapomněla? A vdává se? Já bych svou dušu za ňu dal. A kdo je ten pan ženich? Hrabě Rákoči. Tak je to, protože já jsem jenom sedlcký syn, proto. A to je hrabě. Že jsem radši nezahynul. Už se na to nemůžu dívat, ty hlubí. Já jsem dlouho neříkal tak, ani tak. Ale když přišli z vojny chlapci z okolních vesnic a povídali, že si padl, povídal jsem, a pánu bohu poručeno. Natrefil se tady pan hrabě, však Katuška ho nechcela. Ale toť matka vrněla a udlovala. Chlapáčku, to ty poznáš, co ženská zmůže. Vždyť ona ta tvoja Katuška bude s tebou taky rejdovat podle noty. Co to mluvíte? Já se hlásím o svá práva. Ohlášky jsou vykonány a kněz čeká. Já, pane hrabě, když nemůžete čekat, vemte si toť třeba židovu sáru. Už jste nám dal svoje požehnání. No, požehnání můžete si nechat. Jak se Jan vrátil, to musím dát požehnání jemu. Strýčku zlatý. Ale táto, podlivá zákona, Kaťuša je nevěstu. To se nesmí zrušit. Podlivá zákona si ty ženská. Slyšíš tu muziku? Víš ty co? A radši se nežeň. Však Jan se nestratí. Nande si jinou nevěstu. Nenande. Janíčku, řekni jim, že já jsem tvoja a žádná jiná. Duša moja. Hele, hele, dědi. Pane hrabě, kde vy jste nechal Viku? Každý na svém panství je sám sobě hrabě. Toto je moje panství. Co? Neboj se, Jana. Nebyl by ten pan hrabě Rákoči Katušku dostal, ani kdyby si just nebyl přišel. U kostelních dveří chcel jsem svatbu zastavit a povědět, jaké je to kvítko z čertovy zahrádky. Mně se ten pan hrabě hned nelíbil a nejdřív jsem poznal, že mu žid šmule půjčuje peníze. Ale 300 bohů a koče, řeku, to je přece divný hrabě, když má kapcu jako sklo. No, ale mluvit umí, jako by mu zlata ukrajoval. To tak dvořačce hlavu popletlo. To je pravda. Vytratil jsem se z Javorníka a ptal se tam, kde jsi za Moravu. Jaký je ten náš pan hrabě? Řeku Rákoči. Smáli se mě, až se za kolena chytali. To je čistý hrabě, povídali. Lunt je to. Přistěhoval se sem před třemi roky a
koupil tu od cigánů roztrhanou chajdu na kopci, které se říká Nové zámky. Takhle. Jezdí po chotárech a hledá nevěstu. To byste si byli nasadili pěkného škvoradoucha. Museli byste ho živit. Vždyť pracovat neumí. Však, já jsem neříkal tak ani tak. Ale zdálo se mně, že je to lehké peří. Ty, stará, tu máš hraběte. Ty se s něm tak zhlížela jako v zrcadle. Panno Mária, má dcera by se byla dostala do pěkných rukou. Co se tady stalo? Vrátil se Jan Horník z vojny. No. A kde je ten pan hrabě? Upláchl aj s lokajem. Aj, přišli jsme pozdě. Co? Dostal jsem zprávu od krajského úřadu, že se prý v naší krajině potuluje jistý rákoš, který se vydává za hraběte. Je to oficír, který jezdil po Uhrách s takovými vojáky, co verbovali na vojnu. Rákoš obral pokladnu a ztratil se. Úřady dlouho po něm pásly, než mu přišli do stopu. Matičko boží! Rozběhněte se a hledat ho. Aj, kde jsou velkomožný pan hrabě? Chytej si ho. Aj, kde jsou moje peníze? Jaké peníze? A já u židáče půjčoval jsem mu až na 1000 rýnských. Tak, dobře ti tak. Proč ty jsi neprozradil, že je to takový hrabě, který nemá v kapce ani groša? Aj, sáro moje, sáro moje. U tebe u tebe je to mladí, možná peníze vrátí. Svatební otče, svatební matko, poctiví páni hosti, domácí, a i přespolní. Pán Bůh usoudil, aby svatba přece byla. Máme nevěstu a i ženicha. To je moja řeč. Muzikanti, tuž, hrajte veselé, ať se mé srdéčko zasměje. Zále!